Tak lidičky, našel jsem na letu do chlapíka, co repasuje tady ty nohavice. Takže to asi dopadne tak, že si obě od něj koupíme nový, je to teda jakoby výměnou. A jo, my nadáme kola a bude to. Pojede se. Protože tady na tý máme, jde vyrazit ten svislej čep. Hlavně, co je špatný, tak tady i závit na matku. Tady na tu. Ano. A ten závit je i na tý matce, i vevnitř tý nohavici úplně stržený. Tady bys to musel někam nechat dávat, opravovat složitě. Takže takhle to jenom vyměníme a bude to. Nohavice druhá je dole. Ještě tady musím nandat tu hlavu, ty náboje na to nandám. Tak lidi, nový nohavice. Komplet, jak můžete vidět, oni teda nejsou nový, jsou jakoby repasovaný výměnou za ty starý, tak máme tu, takže tady trochu vyfouknu kompresorem a máznu šrouby a nandáme to tam. Lidi, nohavice jsou tam. Ještě musím vyměnit kulový čepy na té spojovačce tady zádu. A nasadíme kola. A bude to hotové. Servisu zpátky. Já už mám namontovaný. Děda je obrousil a natřel, takže jsou jak nový. Kulový čepy nový máme tady, tak ty si vyměníme do té spojovací tyči. Tady máme nový posilovač, protože ten starý odešel. A tady je tisíní pod čerpadlo a tady vevnitř je čerpadlo na řízení. Tady to. Takže to si ještě vyměníme. A teď jdem na tu spojovačku. Tak lidi, spojovací tyč už tam máme, čepíky jsou vyměněný, už jsme udělali i státu zbíhavost,
co natočenou nemám, protože druhá kamera se mi vybila, co mám na stativu. Blatníky jsou stáhnutý, takže nasadím přední mřížku, vyměním sítko, protože není žádný moc hezký. A valíme do chmelnice. Servo si uděláme asi v dalším díle opravto vlogu, protože to už by bylo moc dlouhý. Takže já se s váma loučím a zas někdy. Čau.